Tohle je asi jeden z nejmenších značkových ostřenkovaných karambitů s pevnou čepelí. Tak jsem ho ocejchoval aspoň já. Přirozeně propagovaný filmem pana paní Smithovi, kde ještě Brad a Angelina táhli za jeden provaz. Tohle je ta dámská uvozovká verze. Ale to asi úplně jedno, protože ta rukojeť je dostatečně dlouhá i pro velkou ruku. A tenhle ten jedovatý hrot stačí k sebeobraně i pro pány. Jednostranně broušený a usosmička to je. U těch sebeobraných prostředků to až tolik důležitý není. Je fakt, že ten už asi zřejmě by byl na takový ty drobný práce, v podstatě na ty nařezání provázků a kartonů a já nevím čeho všeho. Je ten už naprosto ideální, možná i lepší než normální zavírák. Takže i to zvládne. Co je vynikající na tomhletom noži, je to plně symetrický pouzdro, to znamená, ať dáte ten klips kamkoliv, vždycky to bude fungovat. To znamená obráceně, na druhou stranu obráceně vlastně do čtyř poloh. A další věc je, že je symetrický i co do zasunutí nože, jde to na obě strany. Takže nějaký leváctví, praváctví a umístění toho nože vůbec nehraje roli. Funguje to všude. A to pouzdro je parádně malý a nemusí být jenom na podvazku pod průsvitnou sukní Angelina Jolie.